Ale já se ještě vrátím k tomu ERM2. Vy možná úplně nevíte, co to ERM2 je, proč se bojíte toho, nebo proč se máme bát toho, že nám tady můžou zavést toto ERM2, kterému se přezdívá čekárna na euro, protože ve chvíli, kdy přestoupíme do ERM2, ve chvíli, kdy tady vstoupíme do této čekárny na euro, tak v tu chvíli my budeme sice stále fyzicky platit korunami, ale fakticky jako kdybychom zavedli euro. Je to jenom taková hra, to znamená, my budeme zatíženi tím vším, co provádí Evropská centrální banka. Bude se nám snižovat vlastně hodnota naší měny v souvislosti s tím, jak Evropská centrální banka tiskne peníze, to znamená, my ten kurz budeme mít navázaný na euro, naše měna se bude muset úplně stejně ničit, jako se ničí euro. Ovšem, my nebudeme v eurozóně, budeme platit českými korunami a budou s námi hrát takovouto hru, jakože stále máme českou korunu. Takže pozor na to, abychom nechtěli vstoupit do ERM2. Bylo by to pro nás velice nevýhodné. Je to v podstatě téměř to nejhorší, co nás může v oblasti měnové politiky potkat.